pro tebe se pravidelně přesvědčujeme o tom, že rodinné zázemí a láska je pro děti naprosto zásadní. Marek je toho dalším důkazem. Mé jméno je Marek Luboš Přicháček, je mi 20 let a bydlím u Sandry Šátkové, což je moje starší ségra. Do Plzně jsem se odstěhoval před necelýma dvouma rokama a tedy ségra byla hodná, natolik hodná, že mě vzala k sobě a teďkom tedy tak necelé dva roky válčíme a zkoušíme to tu spolu. Je to pravda, jsem ráda, že je tady se mnou a s námi 7 kočiček. My se s Markem známe 6 let, každý jsme vyrostli někde jinde a chtěli jsme vyzkoušet, jestli to uděláme, zvládneme a zvládli jsme to spolu. Já dělám v práci jako uklizečka, dělám 6 hodin, ráno jdu do práce, potom přijdu domů, domluvím se s Markem a potom jdeme do obchodu, děláme domácí práce a potom pustíme si televizi. To je pravda. Já momentálně hledám práci a předtím jsem studoval na hudební škole konzervatoř v Kroměříži, studoval jsem hru na trubku, ale skončil jsem ve 3. ročníku, což byla pro mě chyba, ale prostě cítil jsem, že už to nezvládám a skončil jsem. Se svým současným životem jsem málo spokojený, teď jakoby to vypadá to, že budu mít práci, na což se těším, budu dělat manipulačního dělníka, budu zase mezi lidma, na to se jako opravdu těším. A do budoucna bych se chtěl samozřejmě odstěhovat, protože nemůžu bydlet se svou sestrou navždy. A proč jsem napsal do pošty? Díky jedné osobě jsem tam, kde jsem teď. Přivítejte Marka. Dobrý den, Marku. Vítám vás, prosím. Moc ráda vás poznávám. Jste přinesli, vidím, nějaké fotografie, možná si je zatím odložte vedle sebe, za chvilku určitě na ně dojde. Já ještě přivítám vaši sestru Sandru. Dobrý den, Sandro. Dobrý den. Sandra přišla jako vaše podpora, abyste nebyl nervózní. Jste nervózní? Docela jo. Ano. No. Z čeho? Tak jestli jako se povede to, že jakoby přijde. Jako z toho, vlastně jsem to říkal, jsme se o tom bavili se ségrou, a že nemám jakoby nervy jakoby z toho natáčení přímo, ale jakoby jestli přijde vůbec nebo nepřijde. A kdo jestli přijde nebo nepřijde? Moje máma. Vaše máma biologická nebo ta, která vás vychovala? Ta, která mě vychovala. Proč jste se rozhodl pozvat si ji do pošty pro tebe? Protože bych jí chtěl poděkovat a omluvit se za všechno. Jakoby, když jsem byl mladý, tak že jsem jakoby, se nechoval vždy jakoby, hezky k ní. A poděkovat za to, že mě vychovala. Jste jí za to vděčný? Jo. Jaké byly problémy? Vy jste zlobil, když jste měl pubertu? Nebo ano, protože když jsem byl malý, tak se mě vzala vlastně mamka ještě se starším bráchou, si nás vzali jakoby z děcáku. S vaším biologickým bráchou. Ano. Uh-huh. A vlastně do té doby jsem byl jakoby sám. S bráchou. Jsme jakoby vyrůstali spolu. Pak do toho přišly dvě mladší sestry, potom jejich mladší brácha, to jsou nevlastní sourozenci. A já jsem tím pádem jakoby žárlil, protože vlastně že se starala zase o někoho jiného, ale pak postupem času jsem si uvědomoval, že nejsem jediný, kdo nemá jakoby celou rodinu a tak jsem si musel začít starat sám o sebe. Jak se to projevovalo, to vaše žárlení? Co jste dělal? No, dělal jsem problémy, chodil jsem za školu třeba někdy. Jaká je ta vaše maminka? No, tak ta je úžasná prostě. Jo. Jsem jí za všechno vděčný a proto jsem si upozval, protože bych říkal, no, chtěl si se jí omluvit za to mé chování. A chci se jakoby jí poděkovat. Víte něco o té své původní rodině? Z kolika jste sourozenců? Jaké bylo to původní zázemí? Nás je 5. Jakoby nejstarší sestra, ta se jmenuje Šárka. Ta je v Praze, ale tu neznám vůbec. S tou jsem se nikdy nesetkal. Pak je vlastně brácha, to je David. Ten, co s vámi vyrostl? Ne, to je taky. Ten je taky v Praze, ale jsme spolu v kontaktu. Pak vlastně je tady ségra a potom je ten vlastně ten brácha, s kterým jsem vyrůstal. Ten bydlí právě že ve Zlíně.
Marku, víte, co se dělo v té vaší původní rodině? Proč jste tam vy děti nemohli vyrůstat? Proč jste tam nebyli? Protože táta byl alkoholik a vlastně mlátil mámu. Mámka jakoby se nemohla bránit. Ta potom zemřela. Vlastně když mi bylo 6 let, tak ona zemřela, ale to už jsem byl vlastně v té nové rodině. A před nějakou dobou teď zemřela i táta. Jak jsem říkala, tak jste přinesl nějaké fotografie, koho tady máte? No tak na téhle první fotografii mám právě, že tady. Ano. Tohle je vlastně ta máma. Pak jakoby jak máma mě má náručí, to jsem já. A vedle mámy, tak to je ten brácha. Ten, co bydlí ve Zlíně. A to mě bylo tak, mám pocit, 5-6 let. A vy jste k té rodiny přišel, když vám bylo kolik let? 3,5. Tak ještě tady, to jste vy jako maličký. Ano, to mě bylo 10 let. Jste krásný kluk. No, tak jako když člověk je malej, tak je hezký. Jak je to pro vás, Marku, teď je, když jste vlastně na druhé straně republiky, protože teda bydlíte v Plzni a maminka na Moravě, jestli jsem to dobře pochopila, tak jaké to pro vás je? Tak já to ani nějak nevnímám, jaký to je jako prostě. Stýská se vám někdy? No tak to jo, no. Ale jakoby vlastně teď si hledám práci a to, takže jakoby vlastně až jakoby budu mít jakoby práci a peníze, tak přemýšlím, že potom zajedu. Jaké to pro vás bylo, když jste se poznal se Sandrou, se svojí sestrou? Tak vlastně, když mamka oznámila, že jede pro ségru, tak jsem si vlastně, mě v hlavě jakoby vrtelo, jaká bude ségra, a jako jestli bude hodná, nebo jestli bude, jako já. A když jsem ji viděl poprvé, tak jsem byl mile překvapený jenom. A jsem rád za ní. Sandro, co vy jste říkala na to, když jste poznala Marka? No hrozně jsem se fakt těšila na něho, že ho poznám. Sandro, jaký byl váš vlastně osud, když jste byla malá holčička? Vy jste vyrostla kde? V dětském domově. A teď jste tady proto, že chcete podpořit Marka? Nebo jaký vy vlastně máte vztah k jeho mamince? Znáte jí? Znám jí a mám jí hrozně ráda. Ano? Ano. Vy jste teda s maminkou nemluvil, takže nevíte o tom, jestli u ní byl pošťák Ondra? No, ne. Neříkala vůbec vám o tom nic? Vůbec mě nekontaktovala nic. Nevíte ani teda, jestli se sem chystá? Nevíte nic prostě? Ne. Tak se podíváme na tu reportáž, ano? No. Prosím. Marku, o vaší mamince paní Růženě jste mi říkal, že je sice přísná, ale také je spravedlivá, hodná, milá a hlavně za každých okolností veselá. Tak já se o tom jdu přesvědčit. Ahoj, Čiči. Zkusíme, uvidíme. Kočku se vyplašil. Dobrý den, prosím pěkně, nezlobte se, já jsem pošťák Ondra z České televize, z pořadu Pošta pro tebe. Hledám paní Růženu, nebydlí tady nějaká? Vy mě znáte? Zajisté, dobrý den. No tak dobrý den. Dobrý den. Pošťák Ondra, Česká televize, sledujeme pravidelně. Neblázněte. Tak tím, že mám pěstounské děti už 15 let, tak sledujeme, co kdyby nás někdo hledal. Vidíte to a někdo vás, ale Zradič. Vás. Mě? Vás někdo hledá. Ne vaše děti, ale někdo hledá vás. Tarko. Klečková, byla jste někdy? Samozřejmě. Tak prosím pěkně, tady máte pozvánku do pošty pro tebe. Děkuji. Tak předpokládám, že teda děti vám nikdo zbrát nebude, ani seznamovat se s dětmi zatím nebude, ale někdo by chtěl vidět vás opravdu. Můžeme opravdu to? Mě? Teď já jsem tak lehce dostupitelná. Asi ne, no. Někdo lidá, tak asi ne. Kdo by to mohl být? To fakt netuším, já jsem měla nejenom za našich dob svazácký oddíl, brontosauři, pionýrský oddíl, 15 let jsem pěstounka. A co ještě? Na Vandry jsem jezdívala. Nevím, no. To už je tak mnoho, mnoho zim. Co mě čeká, co mě nemine? No, nemine vás moje otázka, jestli to pozvání přijmete a přijedete k nám do České televize. Je to do Prahy. Vystavovat se v televizi. Ano. Můžete vzít děti sebou. Můžete vzít děti sebou, to není problém. Jo. Prosím tě, uklidni se. Můžu si to rozmyslet. Určitě jo. Jo, dobře. Takže rozmyslíme, uvidíme. Mhm. Děkuju. Děkuju. Ty zamáváme do kamery. Paní Růžena.
Máváme. Tak se mi nenapadl. Nezmínila vás, ano. No, Jste čekal, že řekne vás? Nebo jste radši, když netuší? Já mám radši překvapení, takže. Je moc sympatická vaše maminka. A tam jsme viděli, to je vaše nevlastní sestra. Ano. Mm-hmm. Jak se jmenuje? Tereza. Tereza. Ta byla taková nadšená. To vypadalo, že by mohla maminku přesvědčit, aby přijeli. No, tak doufám. Taky doufám a jdu to zjistit. Já sázím, Ondro, na tu Teresku, že maminku přesvědčila, aby byly tady. Mám správný tip? Z vlastní zkušenosti vím, že Terezi dokáží přesvědčit. Nicméně, máš doma, víš, Teresku? Je to tak. Nicméně tentokrát se to nepodařilo. I ze zdravotních důvodů. Paní Růžena tady není, přijet nemohla, ale byla by ráda a já bych byl rád, pokud byste se pokusili spojit přes Skype. Aha. Tak dobře, tak já se o to pokusím. Takže se mám jít normálně posadit. Určitě. Počkáme na spojení. Dobře, tak jo, děkuju ti. Dobrý den, Růženo. Dobrý den, vidíte mě a slyšíte? Dobrý den, slyším. Ano, dobrý den, Růženo. Dobrý den, paní. Vlastně říkám, vítám vás, i když vás nevítám úplně přímo tady osobně. Vy jste určitě přemýšlela, kdo si vás mohl pozvat do pošty pro tebe. A sama jste říkala, že poštu sledujete a že jste tak čekala, že se objeví třeba někdo z rodin vašich pěstounských dětí. Takže bude někdo hledat vás? To mě nenapadlo, já jsem spíš čekala, že někdo by hledal ty děti své. Růženo, vy jste říkala v reportáži, že jste pěstounkou už 15 let. No, 17. 17 dokonce. Byly tam určitě hezké okamžiky, ale taky náročné. Jak jste třeba zvládli období dospívání těch dětí, pubertu? Musím zaklepat. Naštěstí žádné drogy, alkohol, kouření cigaret jsme neřešili. Píš jsme pořád jsme doháněli takovéto tulení, hlazení. A aby si nekupovali rádoby kamarády. Mm-hmm. Že to nejde. Mm-hmm. Růženo, teď bych se vrátila k tomu, kdo si vás mohl pozvat. Určitě jste o tom přemýšlela. Kdo myslíte, že by to mohl být? Tak jak říkám, děti už se různě rozprchly, kluci ti už jsou Plzeň a Frišták, pak mám jednu dcerečku, co jsem viděla, ta je na Slovensku, ale viděli jsme se, když jí bylo 7. Mám spoustu, ale nechci nikoho jmenovat, aby to někomu nebylo třeba líto, nebo aby se neurazil. Ale já myslím, že už nastává čas, kdy se to dozvíte. Ten někdo vlastně sedí na té druhé straně, vy poštu pro tebe znáte, takže víte, jak to tady chodí a takže vás propojí. Děkuji. No, nazdar. Ahoj. Ty netrefíš domů? No, musíš přes televizi. Důvodem, proč jsem si tě chtěl pozvat do pošty pro tebe, je ten, že bych se ti chtěl omluvit a poděkovat za všechno, co jsi pro mě kdy udělala, děláš a snad ještě budeš dělat. A velice jsem vděčný za to, že vlastně díky tobě jsem teď, kde jsem, a omlouvám se za to své chování, kde ne vždycky jsem byl upřímný k tobě a dělal jsem problémy úplně zbytečně. Takhle. Co tě k tomu vedlo? Prostě už jsem nechtěl jsem žít už s tím, že bych tě trápil furt stále, tak jsem to chtěl takhle skoncovat a chtěl bych udělat potom jakoby tlustou čáru a chtěl bych, jakoby, aby to bylo zase tak jako vždycky, jako dřív. Jako, že už budeš pracovitý, nebudeš dělat dluhy, to? Ano. Budeš zodpovědný. No, právě teďkom čekám jenom na hovor z práce, takže bych měl mít práci konečně. Nejvyšší čas. Ano.
Držím ti pěstí, ať to dobře dopadne. Tak díky. Pozdraví tam doma všechny. Vyřídím, děkuji. Růženo, já takhle vám vejdu do obrazu, abyste mě když tak taky měla možnost vidět. Já teď bych se vás normálně zeptala, jestli si přejete odstranit stěnu a setkat se s Markem. Tak kdybyste byla přímo tady, dala byste souhlas, chtěla byste se potkat osobně. A když vám někdo pořád pokládá telefony, i mně, i biologickému strejdovi, tak asi bych nenechala odstranit. Je mi to líto, ale jsem taky člověk. Ale mě tak moc hezky znělo, když Marek říkal, že tohle gesto je pro něj takové to, že zatím chce udělat tu tlustou čáru za tím, co bylo, a jít už tím správným směrem. Kéž by to tak bylo, moc o to přeji. Já taky, Marku. Pokusím se a budu se snažit co nejvíc. Marek o vás mluvil opravdu moc hezky, s velikým vděkem. A Marka doprovodila i Sandra, která říkala taky, že vás má moc ráda. Sandro, pojďte možná sem k nám, ať taky maminka vás vidí. Pojďte se posadit tady k Markovi. Je to takové nezvyklé, takhle přes obrazovku, ale... Ahoj, mami. Ahoj, Sandři. Tak vy říkáte Růženě taky mami, maminko. Mm-hmm. Tak, Růženo, já vám moc děkuju za to, že jste se s námi takto spojila i za tu vaši péči a lásku, kterou rozdáváte a dáváte dětem. Mějte se hezky. Marku, jste připravený na to si vydobít znovu tu důvěru maminky? 100%. Ano. Vám, Sandro, taky moc držím palce, ať se vám daří. Mějte se hezky a rozloučím se s vámi. Naschledanou. Naschledanou. Prosím, jděte spolu.